Úsvit líšenských škol v podstatě v historických análech začíná před 30letou válkou. První zmínka, ale faktická o farní škole v roce 1662. Už chodili sem dokonce i žáci ze Slatiny. A první takový obecný školní řád ve formě jakéhosi zákoníku byl formulován Marií Terezií v rámci takzvaných tereziánských reform známých historiky už v roce 1774, kdy byla více méně plus minus ustavena povinná školní docházka. Samozřejmě to povinná, dejme si do uvozovek, ještě velice, velice dlouho. V polovině 19. století v Líšni vzniklo v rámci takzvaného trivia, to znamená trojtřídních škol, jednotřídní škola v budově radnice a druhá třída potom v sousední budově Válkovy hospody. První učitelé jsou zaznamenáni jako Matěj Kvapil z Ivanovic, kterého poměrně velmi dlouhou dobu, po 50 let, vedl tady vyučování spolu s tím pomocníkem Neumannem a v radnici a u Válku v hospodě obhospodařovali přes 400 žáků. V té době také Kučerová založila školní knihovnu. Další. V roce 1862 postavil Egbert Beclery klášter a v něm otevřel 63 klášterní školu. Tady vidíte zakládající list klášterní školy nebo kláštera líšenského a celé té aktivity, která se tím začala odvíjet, i vlastně logo, jehož v základě milosrdných sester svatého Karla Boromejského jsou dva jazyky planoucího srdce, která znázorňují skutky duchovního a tělesného milosrdenství. Ten nápis na dnešní čelní budově kláštera stále ještě líšňáci mohou vidět a my ho všichni velice dobře známe. V tomto duchu se tedy začíná odvíjet klášterní škola a líšenské školství. Další, prosím. Nejprve je to dívčí a chlapecká škola, tím, že se zrušila radniční škola a řádové sestry prakticky pod sebe vzali celou dívčí chlapeckou školu. Až do roku 1874, kdy ve zrušeném Lihovaru se zřídila chlapecká speciální škola, my si o ně povíme dále jako o škole chlapecké, a v kláštere v tomto roce byla už jdu do světla, ano. Kláštere v tomto roce byla zřízena čapala a my si o ní zmíníme v mateřských školách. Dále Siročinec, ten nás až tak nezajímá. Pak jsou tady uvedeny některé základní údaje z tehdejší Líšně. Vznikla silnice jako pod Dňama, jak se říkalo v Líšni, tedy do Brna. Byla postavena nová čelní budova kláštera. 1905 byla postavena dráha Černovice Líšeň, která byla později elektrifikována, v roce 65 ještě zrušena. A v roce 1910 byla čelní budova kláštera zvýšena tady o jedno patro. Sestry v té klášterní budově prakticky vyučovali zdarma a velmi významným učitelem byl také monsignor Hošek, který se stal významnou osobností tehdejší kulturní, tělovýchovné, duchovní a tak dále Líšně a byl prakticky nepostradatelným učitelem na klášteře v této škole. Další, prosím. Od roku 1940 vedla klášterní školu Norberta Bednaříková. Ta škola v té době měla 240 žákyň a čapala měla 110 dětí. Čili to nebyla zanedbatelná záležitost, leč během druhé světové války, v první světové válce byl klášter zavřen a škola byla zavřena a v roce 1942 během druhé světové války byly velebné sestry, tehdejší, jak jsme jim říkali, víceméně také zbaveny svého vedení. V roce 1943 dokonce ta klášterní škola byla zrušena a od 42. roku to vedení převzal řídící učitel Marcel Steinmick, který vedl tehdejší obecnou nebo pozdější národní školu na Pohankově ulici spolu s chlapeckou a tehdy už ředitoval i školu klášterní. Čapala byla potom, když klášter byl zrušen, tak převzata do správy obce a děvčata se zapsala do takzvané veřejné školy chlapecké, ale vyučovalo se na klášteře. Další. To v roce 1945 po válce bylo vyučování obnoveno
a velmi významnou ředitelkou tehdejší sestra Vojtěcha Hasmandová, to je tady tahle takzvaná velebná sestra, tady ji vidíte v přestrojení jako inkognito s parukou, kdy potom po roce 1948 byly velebné sestry perzekvovány, dokonce z Líšenského kláštera byly velmi násilně vystěhovány. Po únoru 49 klášterní škola byla zrušena a ta perzekuce během totality na ty sestry boromejské velice, velice tvrdě dopadla a veškeré vyučování klášterní bylo převedeno na chlapeckou, případně později na měšťanku v rámci jakési koedukace a splynutí tehdejší dívčí výuky s výukou chlapeckou. Stanovil to v podstatě po únoru 49 nový školský zákon, takže po 85 letech klášterní škola ukončila svou činnost. Velmi významnou součástí té činnosti bylo klášterní divadlo, které prakticky od počátku existence klášterní školy až do jeho uzavření bylo v Líšni velmi populární. Já jsem tam dal fotografii, kde jsou jedni z žijících hereček ještě, dokonce ve veliké blízkosti dělnického domu. Když pomineme Helenu Kvizdovou, která ji zemřela, tak tady Jarka Ševčíková bydlí asi 50 nebo 60 metrů pod dělnickým domem směrem k Šešvehlově hospodě a Trojčáková bydlí naopak nad dělnickým domem asi 100 metrů směrem k tramvajové zastávce. Takže obě dvě pamětnice ještě, pokud vím, žijí. Další, prosím. No a jsme u obecné školy chlapecké. Řekli jsme si, že v 1874 obec koupila ten zrušený lihovár a chlapci do té palírny odešli a vzniká tam škola chlapecká. Velmi významným učitelem byl Jan Šiklar, který poměrně dlouhou dobu vedl celou tu školu a založil takzvaný čtenářsko-zábavní klub. Takže ta škola se stala takovou součástí kulturního života obce. Vyučoval tam Antonín Šíma, známý iniciátor například hasičského hnutí v Líšni, zakladatel Sokola v Líšni, veřejná osoba a monsignor Hošek, kterého už jsme zmínili. Tady je pohled z náměstí do ulice Dlouhé, kde tedy ta palírna se nacházela pro ty z vás, který už si to nevzpomínáte, a tady je pohled od kostela víceméně, kde ta palírna stojí za bývalým rybníkem. Dnes, jak je ten vůz, tak je někde ta známá samoobsluha na náměstí v Líšni. První zápis ve školní kronice v roce 1874 říká, komu bohové nepřáli, toho učinili učitelem. Sociální podmínky těch učitelů byly velice obtížné. Samozřejmě nejprve služba, to znamená výuka, pak pilně kopat na poli, pak výdělek po hospodách a ve školní kronice se říká, učitel byl živ hůř než poddruh. Čili tyhle ty první stránky téhle z té líšenské kroniky školní jsou věnovaný především těmto nářkům na podmínky učitelského řemesla. Další, prosím. V roce 1895 ve školní kronice se říká, učitelský sbor doufá, že jakmile nastane vyučování pravidelné, tady cítíte, že žáci do školy chodili i nechodili, mnohému zlu se bude moci snáze jí čelit. Do školy přibylo nová skříň, nový tlakoměr, nové počítadlo, velké o 100 a malé o 10 kuličkách. To už dnešní děti pravděpodobně neví vůbec, jak to vypadá a co to bylo. 1896 byla postavena nová budova chlapecké školy v Panské nebo Pohankově ulici a v palírně potom byl už jenom chudobinec. Ta škola, jak uvidíme později, byla ještě nadstavena, takže toto je ten původní pohled na školu z roku 1896. Ve školní kronice se o celé líšenské situaci praví, že kroj přestává být svérázným, ustupuje městskému oděvu, hudba při tancích je hlučná, instrumentální. A jak vypadaly peníze v této školní budově, dokumentuje i situace, kdy divadelní kroužek Sokola, to znamená také dobrovolné instituce a neplacené instituce, daroval škole 14 korun na některé školské pomůcky. V roce 1915 je taková zajímavost, která Líšeň, myslím,
nebo kterou v Líšni málo kdo zná. A to je zajímavost, že zde byla také škola italská. To znamená v palírně, která byla více méně potom, jak jsme si řekli, pro chudobiny, sloužilo to jako chudobinec nebo městská šatlava, že tam přešli uprchlíci z Tyrol, v Tyrolách se válčilo, byla první světová válka, především v jižních Tyrolách. Do Líšně se nastěhovalo nebo přešlo 16 uprchlíckých rodin a učitelka Louis Clark učila německy těch 24 dětí italských nebo jihotyrolských dětí prakticky po celý jeden rok. Takže i ta, v tomto ohledu můžeme říct, že v Líšni se vyučovali italské děti. Když se podíváme na tu historii, tak v tomto období byla škola trojtřídní, v tomto čtyřtřídní, pětitřídní, sedmitřídní a tak dále až do roku 35 a ukazuje to velice pěkně, jak také vzrůstal počet nejen dětí, ale samozřejmě obyvatel Líšně a proto v roce 1932 tady od té čáry v jedno poschodí nahoře byla chlapecká škola v Pohankově ulici nadstavěna. Velice zajímavý pohled je na vyznání tehdejších dětí, to nám dokumentuje právě školská kronika. Zatímco ve školní roce 1913 bylo 100% římskokatolického vyznání, první světová válka už potom prakticky celou řadu těchto rodin římskokatolického vyznání odvedla od tohoto vyznání a v roce 1940 už víc jak 10% bylo československého náboženství nebo náboženství bez vyznání, čili ta první světová válka byl významný ústup od katolicismu v českých zemích. Prosím, dál. V roce 1936 se na interních stránkách základní školy v Holcově píše o tom, jaký problém vznikl kolem roku 1935-36, protože vlastně Líšňáci z donucení přistoupili k tomu, že začali stavět měšťanku s tím, že brněnské školy prakticky už nechtěly brát líšenské žáky, kteří po čtvrté třídě obecné odcházeli na měšťanku potom do Židenic, Juliánova a tak dále, do těch škol na Křenovou, etc., do těch škol brněnských. Čili Líšňáci začali stavět a teď se podívejte, 11. března 36 školu měšťanskou a za půl roku 20. září 36 v tomto duchu prakticky a v tomto stavebním stylu ji otevřeli. Do chlapecké i dívčí školy, která tam byla koncentrována, chodili žáci jak z Podolí, tak z Mokré, tak z Horákova. Byla to tedy spádová škola pro všechny ty obce na jih a na východ od Brna. Ještě bychom mohli také připojit několik studentů ze Slatiny a ta škola fungovala, vidíte tady odhalení sochy Masaryka v roce 1938 a ta fungovala prakticky po celou válku s tím, že do budovy byl počátkem roku nastěhován také letecký oddíl, celé to vyučování bylo narušeno a za války dokonce, nebo v závěru té války, do ní byly koncentrovány i chlapecké školy z těch bývalých, teda ze školy Pohankové, anebo dokonce některá děvčata z kláštera. Takže já si vzpomínám, že nás tam v koncem války sedělo v těch třídách po třech, čtyřech v lavicích a tísnilo se nás tam velice mnoho. Ovšem to vyučování bylo nepravidelné, procházeli jsme si víceméně pro úkoly podle toho, jak se vyvíjela situace válečná, případně potřeby pro válečné účely pro armádu a tak dále. Další. Tady jsou nějaké pohledy na tehdejší žáky druhé třídy školy v Panské. Tady je paní učitelka Richterová. Další, nebudu ty jednotlivé žáky, prosím vás, na ně upozorňovat. Podívejte se potom, na to nemáme čas, ale podívejte se potom na případný web a na ty případné zveřejněné stránky,
pokud by si tam chtěli hledat třeba své strýce, prarodiče, známé a tak dále. Zajímavá je například školní zpráva z tohoto období od mého bratra, jak si můžete všimnout, že je to psáno samozřejmě německy i česky, a zdokumentuje to jednu věc, že tady ještě Deutsches Reich, čili Německá říše, v roce 1943 na vysvědčení, a v roce 1944 už je Gross Deutsches Reich, čili Velkoněmecká říše. Přestože už začali ustupovat od Stalingradu, Němci stále ještě měli velmocenské ambice a přejmenovávali se na Velkoněmeckou říši. No, pro mého brata je tam jedna osobní zajímavost, má tam dvojku ze zpěvu, asi mutoval, protože jinak to byl výborný zpěvák, kytarista, dokonce zpíval v souborech a tak dále, takže vstupoval na to jeviště nikoli s výbornou, ale s dvojkou už na národní škole. Prosím, další. Tady jsou vyobrazeni někteří ti žáci s řídícím Štajmíkem. Je to třetí třída v roce 1943. Snad pro pamětníky bych tady chtěl ukázat toho tomu, že to bylo Esso Pitzinger, který neustále propadal a pro nás, pro mladší, byl takovým fenoménem, kterého jsme se obávali, měli jsme z něho strach a byl to postrach všech mladších spolužáků. Další. Prosím. Toto je škola, kde jsou zaobrazeni katolíci při biřbování, ročník 1935, z některých známějších, ale já jsem říkal, že nebudu nikoho jmenovat, ale určitě bychom tam poznali některé známější osobnosti, ještě dnes žijící další. Tady máme ročník 35 ve čtvrté třídě, opět s paní učitelkou Richterovou a se řídícím Štajmíkem a s paní učitelkou, ona se jmenuje dnes Zavdana, a potom Solkovou prosím? No, nebudeme vzpomínat, ještě dneska žije na kostelíčku. Ano, Vaničková. A z jiných z dalších potom byste si určitě všimli některých dalších žáků. Toto je ukázka kroniky Masarykových měšťanských škol Brněnské po osvobození, kdy Rudá armáda 25. dubna vstoupila do Líšně a samozřejmě zapsala se také do kroniky líšenské školy. Tady vidíte jenom ukázku, jak stály transporty Rudé armády před Sokolovnou, stálo to potom dál ještě před Kozlovou pilou, před Orlovnou školou a tak dále. Tyto povídky jsem povídal už při jiných příležitostech a chtěl bych jenom upozornit, že celá ta historie kolem války, kolem bojů, kolem Líšně i osvobození Líšně už na webových stránkách víceméně v takovémto rytmu vyobrazena a zachycena je. Další, prosím. Po válce potom vidíte v roce 1946 pohled na víceméně náš ročník, toto je moje maličkost, že kdo je Áda tady Rusňák zrovna není, který sedí tady se mnou a ten tam není, ten ho tam nevidím, toto je nějaký Milan Souček, že a tak dále, Poláček a další, Najmanův syn a tak dále. Další, prosím. Toto je tatáž třída v roce 1947 s třídní Olgou Handlovou, další. Toto je škola na výletě, obecné školy pořádali výlety. Ze starších pamětníků je tady řidič tehdejšího autobusu pan Walter, paní Kalatalová z náměstí, že tady je Olga Halová jako učitelka a třídní učitelka. Prosím? No možná, no. Další, prosím. Toto je pohled na Měšťanku v roce 1945, kde samozřejmě dívky, kteří tady jsou mezi námi, se určitě poznají. Z učitelů bych jmenoval Slouku, Sádlíka, Houbala. Učitelku nepoznám. To je ředitel školy Pokorný, potom Novotný učitel a jeho manželka. Tuto učitelku také nepoznám. Další. Zase pohled na ročníky 35-36 na Měšťance s ředitelem Culkem a tady je Rusňák starší, který tady sedí s námi u stolu.
poznáš se tam. Že? A další jeho spolužáci, včetně teda známých líšenských chlapců a některých dívek, kteří jsou tady s ředitelem Pokorným a s učitelem Houbalem. Ta koedukace čas od času fungovala, čas od času nefungovala. Bylo to odlišné od politických a jiných typu poměrů, to k tomu snad nemá smysl se přesně vyjadřovat. Budeme tam vidět jeden takový slide, který ukazuje se jako graf vývoje těch líšenských škol v tom inkriminovaném období zhruba 40 až 55, kde právě celou tu problematiku budeme mít shrnutu. Další. Tohle toto už je z 55. roku. Školy pokračovaly samozřejmě dál i do komunistického režimu. Ten velice dbal na ty mohutné masové projevy. Tady je jedna ukázka spartakiádního průvodu z Líšně z roku 1955. Další, prosím. A tady už jsme v roce 1982, kdy školy tehdejší národní na Holcově, Pohankově a Šimáčkově byly sloučeny v jeden celek. A vznikla škola, která se začala označovat jako základní škola Holcova. A tam vznikl samozřejmě také tlak na její sociální vybavení, na úroveň kuchyně. Samozřejmě už nestačila tělocvična malička a ona malá tělocvična na Sokolovně, speciální učebny, etc. A tak po revolučních dobách 89, v roce 90, se začíná jednat velmi intenzivně o dostavbě Měšťanky a v roce 94-96 je areál na Holcově ulici dostavěn. Tady vidíte už ten dostavěný areál. Celkově můžeme říct, když se díváme do historií a zápisů tehdejší školy, tak škola prodělala celou řadu významných návštěv, například Vítězslav Nezval v roce 52 ještě navštívil tu nedostavěnou školu. Já si vzpomínám, že jsem mu dokonce přednášel nějakou jeho básničku a pohladil mě za to po hlavě, takže mám na něho jako na bratra tehdejší učitelky Fischerové, která na Měšťance ušila velice dobrou a osobní vzpomínku. Na škole přednášel také známý brněnský spisovatel Jaromír Tomeček v 70. letech. Po 90. roce navštívila školu Jura Čáslavská, která, jak víte, prožila svou svatební cestu v Ochozi, že u Brna, a zřejmě k tomuto kraji měla a svého času velice vřelý vztah. Na školách se pořádaly různé typy výstav, zvláště pro líšenské výtvarníky, především malíře, já z nich jmenuji Bohuše Jágra, Hejče, Netíka, Šimka, nedávno zesnulého doktora Františka Kalandru, Moštkovou, Hrubou a tak dále, prosím. Základní škola v Líšni dnes tvoří tedy jeden veliký celek, sdružující Holcovu, Pohankovu a Šimáčkovu, nabízí mimo jiné, a teď velice rychle, intenzivní výuku angličtiny, soustavnou práci s výpočetní komunikační technikou, sportovní výchovu, širokou a pestrou nabídku volitelných předmětů a kroužků, specializuje se také na žáky se specifickými potřebami. Je to škola, která pěstuje kulturní a společenské tradice v Líšni a pěstuje zdravou, přátelskou atmosféru v duchu myšlenky laskavé náročnosti školy. Máme tady i příklad stravy, kterou uvádím právě proto, že tam uvidíme ještě některé typy stravy na klášteře v tehdejší čapale. Ve středu 24.1.18 měli například děti na svačinu pomazánku mozaikovou, chléb, mléko, jablko, polévku brokolicovou, starhoňou, arabský krutí řízek, bulgur, tvarohový krém a nebo jelení guláš, houskový knelík, tvarohový krém. Takže
další, strava skutečně na úrovni. Vidíte, že ta škola dnešní, její život je velice, velice pestrý a umožněný jednak bazénem 25-metrovým, dvěma tělocvičnými, z nich jedna slouží víceméně, nebo může sloužit i pro ligová utkání v basketbalu a volejbalu, což je tedy unikum v Líšni. Venku je venkovní hřiště, která také je velice často využíváno. Ve škole je zajištěn bezbariérový přístup a speciální výuky probíhají ve vybavených třídách nebo kabinetech, přírodovědným, dále počítačovým. Škola pěstuje celou řadu velice pro líšenskou veřejnost přijatelných a vítaných aktivit, pěvecký kroužek, divadelní kroužek a zábavní kroužek. A tady je také pohled na Pohankovu, na starou školu na Pohankově, na jak je vybavena dnešní družina, perfektně vybavená pro děti delší. A tady je kontrast, který jsem chtěl ukázat z roku 1931, kde hraběnka Belkradiová s pomocnicemi z Líšně v klášterní škole v roce vlastně nastupující velké hospodářské krize rozděluje z těchto dvou hrnců polévku pro děti, kteří se takto tam stravovali a do té školy chodili a takto se stravují a ve škole baví děti dnes. Když si uvědomí za 80 let, jak úžasným způsobem ten náš svět pokročil za pouhý prakticky náš život, tady nás pamětníků, je tento pohled do roku 1931 až neuvěřitelný. Další, prosím. No a jsme v těch proměnách, já se teď, když dovolíte, podívám na hodinky. A kolik toho máme? 20 ještě? 25 minut. Tak já mám to zrychlit, ptám se pořadatelstva. No, ještě na mě nemává, tak ještě mohu. Tady jsou proměny základních líšenských škol od roku 40 do současnosti. Podívejte se, jak velice složité období to bylo. Na klášteře od roku 40 do roku 40 až 43 obecná škola dívčí, ano. Vždycky jsou tam uvedeny počty žáků, 240 dívek a vedoucí nebo ředitel té školy, případně představená sestra tady v tomto případě. Od 43 do 45 klášterní škola zavřená a přešla děvčata do obecné školy chlapecké, i když ta výuka probíhala na klášteře, prosím pěkně. Ta obecná škola... Ta obecná škola dívčí pokračovala potom od roku 1945 do 49. Vedla ji představená Bednaříková a potom ta citovaná Hasmandová a opět obhospodovala zhruba 222 dívek a v roce 1949 končí. Na ulici Šimáčkové, tam tedy v tehdejší samozřejmě obecné škole, tam přešla ta obecná škola dívčí na takzvanou veřejnou školu dívčí, část dívek totiž byla vyučována už tam, které nechodili na klášter a zodpovědní ředitelé a učitelé Stivar, Nováková a tak dále. Na Pohankově ulici se od roku 1940 vyučovalo zhruba 330 chlapců a 101 dívek. Název oficiální té školy byl Obecná škola chlapecká. Ředitelem byl Marcel Štajmy, kterého jsme tam viděli. A na tehdejší měšťance, jak jsme byli v Líšni zvyklí říkat, fungovala takzvaná měšťanská škola chlapecká a vedle ní měšťanská škola dívčí, zhruba kolem 200 chlapců i 200 dívek a ředitoval tomu Pokorný Culek, oba jsme viděli na fotografiích. Ta škola na Šimáčkově a Pohankově se potom po komunistických reformách školských Nejedlého proměnila na Národní školu dívčí s tímto vedením a Národní školu chlapeckou s tímto vedením a měšťanka takzvaná se změnila oficiálně na nižší střední školu chlapeckou s ředitelem Culkem, Stehlíkem, Sádlíkem a tak dále a na nižší školu nižší střední školu dívčí s ředitelem Culkem, Radskem, Spurným a tak dále. Tyhle ty školy potom
byly sloučeny v roce 1953 do osmiletek a ještě po dlouhou dobu samostatné do roku 82, čili byla to osmiletka na Holcové, na Pohankové a na Šimáčkové a od roku 1982 dosud vznikla základní škola Holcova, kde je ředitelství a hospodařuje prakticky všechny tři další školy, které jsme před chvíli vyjmenovali, administrativně pod jedním celkem. Tolik, který k té historii, řekněme, z hlediska organizace a státního dozoru. Další, prosím. No a jsme u mateřských školek. Řekli jsme si, že Lížňáci byli zvyklí na klášteře tomu říkat čapala. Ta čapala byla zřízena pod záštitou Belkrediu a v podstatě vznikla jako jedna z prvních školek na Jižní Moravě vůbec v této starší budově Líšenského kláštera. Tady je pohled na ten klášterní areál z 19. století, další. Ta školka pěstovala charitativní, sociální, kulturní činnost, která byla spojená s výukou ke křesťanství, ale v rámci velmi významné náboženské tolerance, kterou mohu dosvědčit sám, protože co by československého náboženství, jsem chodil právě do téhle z té katolické, bychom řekli v uvozovkách, dětské školky, tedy do čapaly. Tady je opět ten videj jídla trošičku v jiném gardu, kde vydávají velebné sestry v roce 1931 právě v tom krizovém období. Další, prosím. Ta kulturní činnost v čapale byla enormní, byla to pravidelné, byla pravidelným nacvičováním dětských her, jednoduchých pásem, říkánek, ale především hraných obrazů, včetně divadelních her. Čapala se hrávala jak v prostorách kláštera, tak v prostorách Orlovny, celou řadu a během celého školního roku divadelních představení. Tady máme ukázku ze snu vánočního v roku 23-24. Další. Tohle toto je čapala v roce 1943. Tohle toto je moje maličkost a to je sestřenice Mila Brzobohatá Šmerdová. Jinak samozřejmě bych mohl jmenovat zase veškeré další. Všimněte si, že vedle velebné sestry tady už pracovala jako pedagogická pracovnice i sestra civilní. Další, prosím. V roce 1943 tedy čapala byla úředně zrušena, to jsme si řekli spolu s celou školou. Klášter sloužil jako ubytovna maďarských vojáků a my jsme hráli tenkrát divadlo na Orlovně. Toto je fotografie právě našeho ročníku z ledna 1944. Toto je moje maličkost z žijících, ještě toto je Karla Klapalová, Jana Nedělková, Vašek Fitz, kterého možná velice dobře znáte, Slávek Jajtner z cukrárny, sestry Houbalovi, Pepek Trunda a Karel Kalatal už zemřeli. Další. Jaro 1945 v budově kláštera se vystřídali vojáci němečtí, maďarští, rumunští, slovenští, udělali z toho obrovskou paseku, vykradli to, totálně vyplenili, takže sestrám toho mnoho nezbylo. Během dvou let, 45 až 48 nebo 3 let, se pokusili klášter zrenovovat. Vedla ten klášter představená Bednaříková, po ní ta známá Vojtěcha Hasmandová. U ní bych se jenom zastavil na maličkou chvíli, protože ten, kdo sleduje teďka právě tyhle tyto historické věci, tak ona je blahořečená a je navržená na nějaké velké církevní římské papežské vyznamenání. Já mám pocit dokonce, že ji je papež už to přijal. Později tu školu vedla Karola Kratochvílová, která učila jenom v čapale a v roce 1945 byla obnovena i ta naše čapala, do které já už jsem samozřejmě nechodil, a mý vrstevníci, která obospodařovala 109 dětí. 1. února 1949, tedy klášterní škola jako celek, končí, čapala přešla jako mateřská škola s jídelnou a družinou pod státní správu tehdejšího komunistického režimu. Další, prosím. A jsme
u dalších školek. Takovou zvláštní školkou byl dětský domov, postavený 1939 prakticky za hřištěm fotbalovým a mezi hřištěm fotbalovým a Orlovnou. Vy to možná lišňáci dobře znáte. Ten od roku 39 do roku 82 fungoval jako zvláštní mateřská škola, později speciální mateřská škola pro děti s mentálním postižením, vadami řeči či zdravotně oslavené. Dnes je to renovováno, v roce 2014 ta budova školy byla přestavěna a v podstatě v roce 2010 jako nástupní organizace od předešlí vznikla mateřská škola Pohádka, která dnes vlastně zahrnuje 187 dětí, má dvě běžné třídy a jednu logopedickou, která se učí tady, nebo odehrává celá ta činnost tady na té ulici Bří Pelíšku za školou na Holcově. Dvě třídy potom se odehrávají a žijí ve škole na Holcově a tři třídy na Šimáčkově ulici, tedy na Klášteře, kde je také doplněna výdejna stravy. Tedy ta mateřská školka je dnes moderně zařízená nábytkem a ředitelkou je magistra Nina Menšíková. Další, prosím. Děti v dnešní školce, tady se podívejte, tady je tribuna dnešního fotbalového hřiště, toto je budova školky, tak to vypadají dnešní moderní děti ve školce a tady naproti, v přilehlé zahradě Orlovny, která se nám podařila zachránit pro veřejnou takovou činnost, včetně právě rozšířené zahrady mateřské školky. Další, prosím. Mateřská školka na Trnkově ulici je umístěna v budově bývalé německé školy, o té se ještě zmíníme v rychlosti. Má tři třídy, krtečky, koťátka, sluníčka. Je v té budově spolu se základní uměleckou školou Antonína Doležala. Spolu obospodařují nejen budovu, ale také park a hřiště. Funguje tam perfektní spolupráce. Ta činnost začala v roce 1994 a současná kapacita je kolem 70 dětí. Zaměřují se na etickou a environmentální výchovu nebo výchovu k prostředí, k přírodnímu prostředí. Další, prosím. A tady jsou některé ukázky jejího vystoupení a vystoupení té hudební školy, která je s nimi obývá tuto budovu právě pro mateřskou školu. Toto už jsou školáci, toto jsou pravděpodobně také školáci a tady školáci také, takže ti čapaláci takzvaní, nebo ta školka se většinou na tyto vystoupení dívá, anebo jich zúčastní. Další, prosím. Školka tam pořádá tradičně, a teď si můžete velice rychle přečíst, oslavy narození dětí, týden plný strašitel, advent, dětský karneval, vynášení mořeny, velikonoce, pálení šarolí, svátek matek, školu v přírodě, den dětí. Čili to enormní, obrovská činnost plná takových těch dětských radovánek. K doplňkům potom patří divadla, soubory nebo jednotlivci s různými výukovými nebo zábavnými programy pro děti, jako kouzelník, zvířátka a tak dále. Ale pořádají výlety do okolí, pěstují hravou angličtinu, hrají na flétnu, na nástroji, plavou, dělají keramiku, oni mají dneska dokonce i pec a připravují se na školu. Další. Poslední mateřskou školkou a úplně novou líšní, o které možná ještě nevíte, je lesní mateřská školka Kvítek, která je na Zlámankách, nahoře tedy nad Mariánským údolím směrem Podolí. Je to nová lesní mateřská školka s celodenní třídou a dopolední třídou, každá zhruba po 15 dětí. Pedagogové zde uplatňují prvky tzv. Montessori anebo Waldorfské, Montessoriho a Waldorfské pedagogiky. A to je pedagogika, která klade důraz na svobodný rozvoj dítěte a samostatnou činnost dětí na vlastní prožitek a zkušenost, čili potlačuje trošičku roli učitele, který je jakoby v pozadí a víceméně jen kontroluje, dohlíží anebo uvádí celou tu činnost do chodu. Ředitelkou je Klára Krchňavá a provozovatelem toho lesního klubu nebo řekněme té školky je takzvaný Kvítek. Oni se jmenují Klub Kvítek a ten provozovatelem je ten spolek Kavil a ten Klub Kvítek
Svítek je současně organizátorem té školky, takže je to tak trošičku organizačně složité, jak vidíte, sídlo to má ve Vinničních Šumicích a provoz je podpořen dobrovolnou spoluprací všech rodičů těch dětí, činností různých typů nadšenců a je hrazen prakticky z příspěvků rodičů a sponzorských darů. Tím jsme skončili, myslím, mateřské školky a dostáváme se k dalšímu typu škol v Líšni, to je německá škola v Líšni. Německá škola v Líšni, tam než ní přistoupíme, bych přečetl to, co se píše v historii Brna, to je kolik, tak desetidílný velký elaborát Fasoria Štěpánka z roku 2017, čili z loňského roku, který píše, že o Líšni, že vzhledem k národnostní homogenitě, tedy jednotnosti národnostní líšenské, nevznikly v Líšni žádné nacionálně alternativní organizace. Upozorňuji už na to, že německá menšina byla v Líšni velice, velice slabá. V roce 1942 tady bylo jenom 16 německých dětí, že to znamená, dá se předpokládat, že zhruba 10 německých rodin nebo 14 německých rodin. A pro ně byla založena samozřejmě za války škola v Dělnickém domě, čili v tomto prostředí, kde teď stojíme, se vyučovali německé děti. A současně se začala stavět německá škola na Trnkově ulici. My pamětníci, tady se obrátím na doktora Šumberu, pamatujeme velice dobře, jak byla ta škola stavěna. A mohl bych, pokud by byl čas, mohl bych k tomu vyprávět celou řadu velice zajímavých vzpomínek, jak to celé vypadalo a ve vztahu tedy k nám, k dětem. A ve školní kronice, která samozřejmě zaznamenala tady tuhle stavbu, se píše, že je to budova slohově nám cizí. To je velice takový opatrný, na tehdejší poměry opatrný výraz nebo opatrné vyjádření, opatrná formulace. V roce 1943 tam bylo zahájeno vyučování, učitelka dojížděla z Brna. Zase bych mohl povídat osobní vzpomínky. V roce 1945 samozřejmě škola byla zrušena, budova sloužila jako byty vybombardovaných a chudých, zvlášť tam bydlela například rodina Dvořáků, jejich otec pracoval v tehdejším lomu, v kamenolomu u pánku a měli asi 6 nebo 8 dětí, takže tam nahoře bydleli ve velmi chudých poměrech. Dnes nebo později, ta škola sloužila jako družina, to bylo období, kdy jsme chodili my do školy, naše generace, tedy generace dnesních osmdesátníků a později tam vznikla Lidová škola umění, dnes je tam základní umělecká škola Antonína Doležala, o které se zmíníme separátně. Další, prosím. A jsme u pokračovací všeobecné školy živnostenské, o které možná málo kdo z Líšně ví, že v Líšni existovala. A to existovala poměrně dlouho. Od roku 1902 do roku 1939. V roce 1902 byla zřízena proto, že pro celou řadu líšenských dětí bylo zapotřebí další vzdělání toho vyššího odborného typu pro děti řemeslníků, například obchodníků a tak živnosti a tak dále. Takže Líšeň v tehdejších zhruba, dejme tomu už 5-6 tisíci obyvatel, už dala dostatek dětí pro tento typ školy. Školu opět navštěvovali nejenom žáci z Líšně, ale také z Mokré, Horáková, Velatí, Spodolí, ze Slatiny. Trvala to studium na ní trvalo prakticky 2 roky, 2 třídy. Vyučování mělo 7 až 10 měsíců v roce a během první světové války byla výuka přerušena a vedení školy, vidíte, jak velice chytře tu organizaci zvládla. Tehdejší školství splývalo se školou chlapeckou, ředitelem byl Eduard Elpl a pouze administrativně se oddělovaly ty 2 typy škol pro různé typy finanční a výkaznické. Další, prosím. Máme před sebou už umělecké školy v Líšni, tedy
soubor škol, které jsou víceméně dobrovolné. Je to Líšeň, tedy múzou políbená. V roce 1938 vzniká první takováto umělecká škola městy se Líšně. Je to návrh Josefa Hanáka a Antonína Doležala. Fungovala jenom krátce v nově otevřené Měšťance. Další. Tady jsou její učitelé víceméně, kteří hráli v jednom orchestru na různé nástroje a současně učili samozřejmě jednotlivé žáky této hudební školy. Já osobně z nich znám pouze takhle bývalého školníka na Měšťance, pamětníci si ho určitě také pamatují. Další, prosím. No, zdaleko důležitější a významnější byla soukromá hudební škola Antonína Doležala v Líšni, vznikla v roce 1939 a představovala druhou nejstarší hudební školu v Brně vůbec. Tady se ukázali Líšňáci jako teda skutečně velice, velice umění milovná obec, že sídlo té soukromé hudební školy bylo v klášterních budovách a ta Doležal samozřejmě obhospodařoval tenkrát 60 žáků v oborech hry na klavír, housle, harmoniku a dechové nástroje. Já bych o Antonínu Doležalovi mohl se zmínit podrobněji. Byl to velice významný občan obce, který zavedl v Líšni, napsal líšenskou hymnu, zavedl v Líšni vánoční mši Jakuba Jana Ryby, která se vždycky zpívala v kostele, dirigoval celou řadu operetních a divadelních představení a dokonce nastudoval a provedl Blotkovu operu v Studni, která se, myslím, hrála nikoli v Nadělňáku, ale v Sokolovně. Další, prosím. Po válce přešel do brněnských škol, které přesáhl. Vidíte, že některé jeho publikace hry na klarinet vyšly i v Německu. Měl řadu vynikajících žáků, byl profesorem na JAMU a dneska je čestným občanem z Líšně a myslím, že můžeme ocenit i to, že jeho výkony pochvalně oceňovali takoví dirigenti jako Rafael Kubelík, Jaroslav Vogel, Zdeněk Halabajl nebo František Jílek a další, prosím. Tady je ukázka souboru Doležalovy hudební školy v roce 1945 a tady bych možná některé jmenoval. Toto je Zdeněk Papež například, toto je Zdeněk Sehnal, toto je Zdeněk Čáp, že? Toto je Jarka Ficová Sehnalová, toto je Rozprýmová a Zavdana, učitelka mateřské školky, nedávno zemřela, etc. Toto je, myslím, Pepka Šumberovýho, se zeptám, na harmoniku hraje Švehla starší. Jo? On byl křestním jménem Mirek Švehla a tak dále, a tak dále. No, Doležal sedí tady uprostřed, dál, prosím. Hudební škola v Líšni potom vzniká v roce 1948 a navazuje na tu Doležalovu školu. Vedl ji Ladislav Koubek, starší, měl k sobě další tři učitele. To místo téhle z té školy bylo právě v budově té bývalé německé školy. Vznikl tam i 50členný smyčcový orchestr, na který hrával při nejrůznějších školských a líšenských příležitostech. Ta historie Koubková by se dala určitě vysledovat. Já se přiznám, že jsem ji se nesnažil do tohoto krátkého výčtu zařadit. Dnes je v té budově základní umělecká škola Antonína Doležala, která provádí výuku v obore hudební, výtvarný, taneční, literární, dramatický. Další. A my je vidíme před sebou. Ten hudební, to je klavír, klávesové nástroje, housle, viola, violončelo, kytara, cymbál, trubka, bicí, zobcová flétna, klarinet, saxofon, pěvecká, hlasová výchova, souborová výchova, hudební výchova, čili velká paleta hudební. Taneční obor dělá korepetici v tanečním oboru, klasický tanec, současný tanec, jazz dance a lidový tanec, výtvarný obor
pěstuje kresbu, malbu, grafiku, prostorovou tvorbu a literárně dramatický obor pěstuje věvistní řeč plus pohybovou kulturu, umělecký přednes, základy moderátorství a souborovou tvorbu. Další. Tady máte ukázku vystoupení školy ze sálu Otakara Motejla v Brně, kdy naše líšenské děvčata a chlapci prezentují to, co nacvičili v hudební škole, u nás v Líšni, další. A tady jsou někteří učitelé, dnešní ředitel je magistr František Fiala, já ho osobně neznám, ale znám prakticky všechny tyhle postavy, které tam učili anebo učí. Liba Navrátilová nedávno zemřela, Karel Fuchs je tady mezi námi, sedí v sále, Jaroslav Kružík a Jan Kružík a Renata Kružíková, to jsou členové Brněnské filharmonie, houslisté a tak dále, a velmi známé osobnosti brněnského kulturního života, hudebního. Další, prosím. A jsme u Střední zdravotnické školy Evangelické akademie. Teď se podívám zase na hodiny a myslím, že to zvládneme. Ta byla založena 1995. Je situována v budově kláštera v Líšni. Tady ho vidíte ve staré podobě, tady ho vidíte v té renovované podobě. Pěstují následující obory, ošetřovatel, ošetřovatelka, dostávají výuční list. Ještě ne, prosím, zpět. Všeobecná sestra, zdravotnický asistent, který odchází s maturitou a může mít nástavbu potom na bakalářské studium. Ta škola má už 600 absolventů od svého založení. Učilo na ní 110 učitelů, včetně některých univerzitních. Zrovna tady profesor Potrusil z té kliniky také přednášel například některé speciální záležitosti v Líšni na tomto typu školy. A provádějí samozřejmě běžná praktika v brněnských nemocnicích, takže jsou velice napojeni na naši vysokoškolskou univerzitní brněnskou obec. Další, prosím. Ta škola samozřejmě je tady na klášteře, pro ty, kteří starou Líšeň tak dobře neznáte, další, prosím. Mají moderně vybavenou počítačovou učebnu a pořádají celou řadu zajímavých akcí. Mezi ně například ta polévka, kterou rozdávala paní Hraběnka a kterou jsem tak zdůrazňoval, ta vešla ve velikou známost mezi dnešními studenty a dnešní studenti pořádají také jednou do roka polévkový den, kdy vaří polévku a rozdávají samozřejmě už nikoli všem potřebným, ale všem zájemcům. Baví se tím určitým způsobem a vzpomínají na krizové dny, o kterých jsme se také zmínili. Další, prosím. Tato škola je významným kulturním fenoménem dnešní Líšně. Pořádá přednášky, výstavy, účast studentů na životě v Líšně je naprosto enormní, že máte tady celou řadu aktivit právě spojenou s vernisáží výstavy nazvané Matka Vojtěcha, kterou samozřejmě si studenti velice dobře pamatují z análů kláštera a z análů své školy, a kterou jejíž symboliku pěstují. Další. A uspořádali dokonce velkou výstavu a vzpomínkové večery na tuto Matku Vojtěchu. Tady vidíte, jak byla navštívena přednáška vypravování o jejím životě. Tady je Helena Široká jako v čele, jako pravidelná návštěvnice těchto typů přednášek. A tady je potom ta výstava v areálu školy, tehdejší nebo bývalého kláštera. Další, prosím. Je to sice klášterní a církevně orientovaná škola, leč studenti žádné školy nemají, jak vidíte, daleko k legeráckám. Ve starých kryptách nebo sklepech kláštera vytvořili takzvanou klec bláznů a někteří se tam dokonce zavřeli v rámci klasických studentských legerácek. Další, prosím. Školní zpravodaj dokonce se zmiňuje o projektu Réva, kterou tady pořádá naše paní Dražanová, že a velice ji tam chválí. Jejich školní zpravodaj, jejich noviny na to velice rádi vzpomínají, píší, že se do těchto aktivit, to znamená
kontaktu se staršími pamětníky opět zapojí a že budou v nich pokračovat. Další, prosím. A když se podíváme, když to zhrneme, už se blížíme k závěru, tak lišenské školy a jejich vyjádření v čase bychom mohli rozdělit takovýmto způsobem, když pomineme ty prahistorické doby do roku zhruba 1864, kdy začíná lišenský klášter, tak lišenské školství prakticky do celé této doby se odehrávalo na faře a na radnici, v podstatě tedy v takových polodobrovolných podmínkách. Teprve od roku 1864 nastupuje vlastně respektace toho tereziánského zákona o povinném školství. Školy dlouho sídlí na klášteře, kde je nejprve chlapecká i dívčí škola do roku 1874 a poté jenom dívčí, včetně tedy školy mateřské. Poté přecházejí chlapci od roku 1874 do palírny a potom 1892 do panskou, do nově postavené školy a současně v roce 36 až 50 funguje takzvaná měšťanka. Poté nastupuje to, čemu se říká víceméně socialistické školství, nejprve v separovaných školách na Holcově, Pohankově a Šimáčkově ulici, které potom od roku 1982 vytvářejí jeden celek a tento jeden celek funguje až do současnosti. Zvláštním typem připomínající nám válečné období druhé světové války je německá škola v té budově na Trnkově ulici a potom jsou to školy speciální, které jsme si řekli, můžeme rozdělit na tu pokračovací školu živnostenskou, fungující od roku zhruba 1902 do roku 1938 nebo 40 a dále potom na školy umělecké, o kterých jsme se zmínili před chvílí, nastupující do lišenské historie v roce 1938 a fungující dodneska. A potom je to ta speciální škola zdravotní, o které jsme také mluvili, teď v závěru od roku 1992 do současnosti. Závěr. Lišenské školství je instituce s velmi bohatou tradicí odrážející veřejný život obce. Nabízelo základní i speciální vzdělání, vychovalo 10 000 občanů, z nich řada dosáhla významných i mezinárodních ohlasů v životě odborném, uměleckém, politickém a sportovním. A v moderních dějinách obce je to školství rozšířené ještě o občanskou společnost celé městské části Brno-Líšeň, které fungují nové školy, které byly postaveny samozřejmě mnohem později, jsou spojeny se sídlištěm a více méně, kdybychom si to chtěli zařadit do běhu času, tak se budou odehrávat v letech 1975 nebo 80, 82 až do současnosti. Pepi, chceš povídat? Myslím si, že je ještě takový ten doplněk, který by tam patřil, jsou ty vzpomínky těch pamětníků. A dneska vlastně to nejohroženější období je období od roku 45 do roku 53, to je kdy tady ti osmdesátníci plus minus dva plus minus tři vyrůstali v tom školství, kdy se děli skoro revoluční změny některé, že osnov, pojetí školy, vnikání do škol, ideologie nebo zase ubývání té ideologie a že byla škoda toto vynechat anebo nezachovat. A tak já bych vás vyzýval, pokud máte nějaké fotografie, které se týkají školství, zejména ty skupinové fotografie s učiteli a tak dále. Nezmínili jsme se tady vůbec o učitelích. Víte, že vlastně to přerušení válkou znamenalo nejen přerušení, znamenalo velké přerušení výchovy učitelů, takže po válce nastupovali učitelé ideologicky z první republiky, že těch mladých přicházelo až později, až skutečně to pedagogické školství se rozvíjelo. Tak, abych se vrátil. Tak pokud máte něco, prosím vás, já bych to oxeroxoval, udělal z toho větší téhle a připravili bychom to takovou nějakou souhrnou sbírku toho, protože z těch obrázků, z těch
z těch školních fotografií lze vyčíst celou řadu věcí, jak se ta škola měnila, jak tohle. Dokonce lze z toho vyčíst i takové ty osnovní, to, co se od osnovy dostávalo, a reformy, které tam byly. Čili ohrožený je ten ročník nás osmdesátníků, kdy my odcházíme už z toho, a prosím, pokud máte takové, já to na xeroxuju a udělíme z toho aspoň takovou nějakou vzpomínkovou sbírku. Děkuju, já nemám k tomu co dodat. Víte, lišenské školství, to je obrovská taková kulturní prolíšeň, taková obrovská kulturní záležitost, že to, ta Líšeň skutečně byla hodně na čele, hodně tlačená do toho, a je regionální, to znamená, měli jsme význam nejen pro nás, ale také pro ty okolní obce, že potkávali jsme se tady s horákovskýma klukama, kteří 6 hodin z kopce do kopce v lese v zimě přicházeli do naší školy s podolákama a s ostatníma. Já nemám k tomu co dodat, bylo to dokonalý dorost.